Přijelo k tobě ochotnické divadlo ze Slovenska. Zahraje ti tady rozprávku Popoluška. Dovol, abych tady přivítala Popolušku, krásného prince, dobrou vilu a taky škaredé sestry. Takže pozor, začínáme. Som rozprávku. Oka. Som krásný princ. Oka. Som dobrá víla. Duhová. Bol raz v jednej vzdialenej krajine krásny princ nazývaný. Krásný princ. Krásný princ. Že to nevidí. Honza. Máš tady papír? Krásný princ. Nemáš zakružkovaný. Nemáš zakružkované. Nemám zakružkované, pardon. Som krásný princ. Boli tam i škaredé sestry. Som škaredý. A sestra sestier Popoluška. Som Popoluška. Žužová Popoluška, vole. Něco. Nechaj mě šťastný, že jsi nabál. Som taká smutná, že môžem ísť na bál. Já myslel, nemůže. Nemůžeš. Nemôžem ísť na bál. Princ nám On může. Znáš, no. Už zase? Oka. jsme také šťastné, že budeme moct tancovat s krásným princom. Oka. On něco neschvál. Som taká smutná. Já, Herečka. prezident Zeman. Jestli šravancem přestanu kouřit, přestanu kašlat. Dobrá víla. Nebuď smutná, jsem dobrá víla. Ako jsem nasratá. Dobre, to jsi smutná! Tak to trošku se ti... Opět jsem nasratá. Popoluška. Ty to říkali, Imrbere. Božka. Popoluška, ty máš hlavní slovo, kurva, tak mluv. nemůžem se bát. Ale ty můžeš jíst. Chod do piči, ty kuko. Božka, Počkej. Chod do piči. Nemám zakružkované. Tam nemáš piču, tam máš prdel, vole. Šepano, tak. Jo, tak ty máš text. Ale já tam nemůžem jíst. Ale ty můžeš jíst. Nemůžem jíst. Božka. Ale ty můžeš jíst. Nemůžem jíst. Ale můžeš! Do té rychy určitě ne. Zas to piči. To už to mám. A posloucháš, zlaté dny proběhly, to je špatně, ty vole. Dám ti krásné šaty. Oka. Oka. Aha. Dobrá víla. Dám ti strakaté před... Boložky! Oka. Oka. Dám Nic ti neumíš. trenér topinky. Topánky. Taky. Topánky, ne? Topánky, pardon. Oka. Jsem taká šťastná. Můžeš jít na bál, ale já jsem se chtěl... No. Ale třeba se už tam nebojím. To mám pití heroin. Dobrá, co máš nevědět? Oka. Neskôr na bále. Som krásný princ a som taky pekný. Aha. No počkej se na co dělal. Se mi oblíbil. Jen. Zatancuje. Jak udrží hlavu na té pleši. Já ročný táž. Šťastné sestry. Oka!
Sestry, Jsi na blbé stránce. Tady kobra, základně, vole. Jarlíme. Popoluška. Jsem taká šťastná. Veru, stále jsi šťastný. Šťastná, vole. Já si nespadl na břichu, vole. A jsem furt šťastná. Som taký pekný. A je ne. Dobrá víra. A pardon. Čo skoro prišla polnoc, zvoní zvon. Bim bam bom. O, pardon. Já už musím ísť. Non stopu. Doma odchádza. Poluška. Ach nie, ztratila som topánku. Ale musím sa vrátiť skôr, ak sa moja topánka premelia na pupavu. Aha, stratila topánku. Musím ju nájsť, lebo sa s ňou chcem oženiť. Nadchádzajúci deň. Som taká smutná. Som dobrá víra. Potom krásny princ prišiel do domu a bol taký krásny. Taký krásný narostl mu vlasy. Aha, jo, takhle. Je, Počkej, to je také škaredé. ja chodím do tebe jako? Popoluška, ja viem. Ja viem. Prinesol som ti topánku. Chcete si ju skúsiť? Škaredé sestry. No, správajte, ne? Je mi dobrá. Nie je ti dobrá. Jaruš, chytá. Je mi dobrá. Nie je ti dobrá. OK. Chceš skúsiť topánku? Okej. Je ti dobrá. Som Moje taká 12 šťastná. padne. Som taký krásny. Vezmem si ťa za ženu. Motorovou pilou. Nabrusím reťaz. Ne, to je Takže opravdu neslyším. Dobrá. Ty lidi právě schodí, aby to nevytopíš sklep. Žiadny. Škaredé sestry, žádný. Žiadny. Som taký krásny. Nie som šťastná. Som dobrá víra. Jo, tak to To sa vie. A žili šťastne a mali veľa detí.